Krásný dobrý den, drazí přátelé. Já vás zdravím a vítám vás u dalšího videa, kdy představuji naše duchovní svíce. Toto je symbol slunce. Tento symbol je kreslen na žluté palmové svíce, vyrobené z kvalitního, zdravotně nezávadného vosku. Symbol je tvořen ze 7 esíček. Jsou to labutě, které nám přinášejí do našeho života hojnost, bohatství v každém jeho ohledu a radost ze života. Svíčka radost, pokud si ji zapálíte a budete rozjímat u jejího plamínku, vám bude rozjistřovat vaši duši. Budete se cítit radostnější a bude vám podporovat to, co je zasunuté a dávno zapomenuté, třeba z vašeho dětství, když jste ještě byli svobodomyslní a nesvázaný žádnými programy. Slunce je také symbol, který hovoří o tom, že jsme všichni jedno, že jsme všichni propojeni a že každý si nese svůj vlastní aspekt a tvoří tady společnost pro to, jak je potřeba. Svíce je lita do forem o výšce 22 cm s průměrem 6,6 cm. A dobu hoření jsme pro vás testovali a vychází až na 100 hodin hoření, což je opravdu dlouhá doba. A je to dáno tím, že svíce je vyrobená z toho nejkvalitnějšího palmového vosku, který můžete najít na trhu. Pracovat se svící se dá různými způsoby. Její plamínek nám říká, jak se zrovna nacházíte, kde se nacházíte. Tento plamínek je teď malinko slabší a úplně to odpovídá mému stavu, protože jsem zrovna po nachlazení a ze všeho se dostávám a rozkoukávám. Takže může s vámi svíčka hovořit. A ona skutečně hovoří, když si to navnímáte, když záříte a ta třetí čakra je hezky pročištěná, tak hoří krásným velkým plamenem. A když je třeba, abyste šli malinko do ústraní, ať už proto, že ve vašem těle probíhá právě nějaká reakce a je třeba se malinko upozadit, tak svíčka s vámi pracuje přesně na té výšce a levelu, kde je potřeba, na té úrovni toho, co je pro vás teď potřeba řešit a vyřešit. Symboly na svíce nám přicházejí ve vhledech a vždy k nám k ním přijde i povídání. Toto povídání vám samozřejmě při vaší objednávce rádi také zašleme společně se svící, kterou balíme do přírodních materiálů. Pokud by vás cokoliv napadlo k této svíci, napište mi do komentáře a jinak bych také chtěla připomenout, že hezké slevy až ve výši 20% na naše duchovní svíce poskytujeme našim podporovatelům a odběratelům na platformě Hero Hero. Mockrát vám děkujeme za vaši podporu, přejeme vám krásný den a mějte se moc hezky.